Krásné dobré odpoledne, já jsem Jana Havlíčková a děkuji, že jste přišli se dozvědět něco o networkingu, k čemu je dobrý, proč se dělá, jak se dělá. Děkuji těm, co přišli i po mém workshopu, neodradila jsem je. Dokonce si přinesli Skittles, kdybyste chtěli Skittles, dejte si Skittles. Jsou dobrý. Je odpoledne, tak ať vás trošku proberem. Kdo jsem? Já jsem profesionální networker. Každý to vnímá trošku jinak, ale pořádám obchodní kluby Business for Breakfast, kde učím lidi využívat networking jako jejich konkurenční výhodu. Zároveň jsem členem obrovské organizace Junior Chamber International, to je to modré JCI. Pokud jste nebyli ještě u našeho stánku, tak se tam určitě zastavte, protože je to dobrý na mezinárodní kontakty, rozvoj vaší osobnosti, podporu biznesu a máme hlavně skvělý party. Stánek už je zavřený. Tak se musíte podívat na náš web nebo přijít na naši nějakou akci. A zároveň mám vzdělávací agenturu DERTU. Co to je pro mě networking? Můj oblíbený citát říká, the opposite of networking is not working. Já to nějak neumím. Pro mě to prostě nefunguje a myslím si, že bez networkingu nic nefunguje. Když si podívám na ty lidi, kteří tady sedíte, tak jste přišli asi na barcamp, protože jsou tady zajímavé přednášky a protože potkáváte zajímavý lidi. Potkávání zajímavých lidí, to je taky networking. S Matějem jsme se vlastně potkali přes networking. S Kamilem, s Jirkou, s váma na workshopu. No. Hej. To je pro mě networking. Jinak networking je o navazování a budování vztahu. U networkingu platí to, že si vytváříte nějakou síť a tu síť musíte mít vytvořenou předtím, než ji potřebujete. Když si třeba budete hledat práci, přijedete do cizího města, kde vás nikdo nezná, tak se vám ta práce nebude hledat lehce. Když přijdete do nějakého prostředí, kde už někoho znáte, už tam máte nějaký kontakty vytvořený, tak je to pro vás snazší. Tak. Proč? Proč dělám to, co dělám? To je taková moje oblíbená otázka. Proč? Proč? Vždycky se ptám, proč? Proč? Já chci kafe. Proč? Protože jsem unavená. Proč? Protože jsem včera pařila. Proč? Protože byla dobrá akce. Proč? Protože mám kolem sebe lidi, kteří dělají dobré akce. Vždycky proč, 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 proč. A mě to proč bylo důležitý, protože já jsem tehdy pracovala, když jsem se prvně setkala s profesionálním networkingem, tak jsem pracovala v Polyglotu. Umí to taky ukazovat? Tady? Což je taková velká jazyková škola. A jako velká jazyková škola, která má vlastní učebnice, tak hledá velký klienty. Škodovku v Mladé Boleslavi, Škodovku v Plzni, pivovar a tyhle ty mega firmy. A já jsem se tam dostala z pozice lektorky, pak jsem učila na univerzitě a najednou jsem byla ředitelka a myslela jsem si, že budu učit ostatní lidi, jak učit. A oni mi řekli, ne, budeš dělat obchod. A šéf v Praze říká, tak co, už máme ten pivovar zpátky a už jsi v tom Daikinu a už jsi v tom Panasonicu. Já ne, nejsem. No tak tam zavolej, domluv si schůzku. Já jsem tam zavolala, nedomluvila si schůzku. No, zkuste někdo zavolat, prostě táhle do Škoda Transportation a domluvit si schůzku s vrchní personalistkou. Ne, někdo jiný, kromě Matěje, ten už tam má kontakty. Vyberte si nějakou firmu, kde nikoho neznáte, zavolejte tam a domluvte si schůzku s někým z top managementu. To prostě nejde. Mě bylo tehdy 25 a znala jsem nějaký lidi a můj kolega v Liberci říká, já jsem byl na snídaně, přinesl jsem tam odsaď spoustu kšeftů. Říkám, na jaký snídaně, mám jídlo ráda, já chci jaký snídat a mít z toho spoustu kšeftů. A tak jsem narazila na Business for Breakfast. To je tady to. No, to vypadá takhle. Tam se lidi takhle sejdou kolem snídaně, říkají, kdo jsou, co aktuálně řeší a pomáhají si. Já jsem nedokázala zavolat do té firmy, domluvit si schůzku, pak tam něco odprezentovat a přinést zpátky podepsanou smlouvu. Neuspal se ti počítač? Jino se podívej, jestli neusnul. Neusnul. Not working. Not working. Tak. Zrovna ve chvíli, kdy odešel. No, a nahoře to funguje a dole ne. Tak to občas je. To je jedno. Nicméně já jsem říkala, fajn, tohle to já chci taky a postavila jsem si svůj první klub, kde byli lidi, kteří mi pomáhali. A vypadá to tak, že já jsem přišla a ptala jsem se těch lidí. Kluci, nechte to, to je jedno, já si takhle otočím a odříkám to z hlavy. A postavila jsem si skupinku lidí,
která spolu sdílela informace, zkušenosti, kontakty. A najednou to nebylo, že zavolám do té firmy a doprošuju se zkusky s někým. Ale ten člověk tam zavolal a řekl, hele, zítra ti zavolá Havlíčková, chodí sice nemožně oblíkaná, jsem v té době nosila zásadně jenom džíny, že jo. A nadává, já nejdu pro prostý slovo daleko, ale to, co říká, má smysl. A já už jsem tam pak přišla a říkala jsem, já jsem ta, o které vám říkali, a my vám tady vymyslíme nějaké věci, jinak s něčím vám pomůžeme. A najednou to fungovalo. A nebo se ty lidi časem ozvali, oni řekli, paní Havlíčková, jste nám taková sympatická, ale my to teď máme vyřešený, přijďte za půl roku. A já jsem přišla za půl roku. A fungovalo to. No a pak tady vznikl další a další klub a najednou jsem odešla z Polyglotu a začala jsem dělat ten networking profesionálně a věnovat se mu. A narážela jsem na různý lidi, že říkali, je networking, to já znám, pojďte se podívat, jak to děláme my. A tak jsem tam přišla a tam byla prezentace MV. Nic proti MV, ale do té mojí definice networkingu mi to úplně nezapadalo. Tak přišel další člověk, networking. Co děláte? No já mám tady takhle databázi lidí a vy máte taky databázi lidí, tak co když si ji vyměníme? A budu se na ty databáze navzájem posílat maily. No to mi taky jako nezní jako moje definice networkingu. Tak takhle vzniká konference Networkuj, která teď bude 10. října 2017 v Dišinej. A vlastně krom toho, že jsem začala dělat tyhle ty podnikatelské kluby, tak jsme ještě s pár lidma kolem mě začali se starat o to, aby networking fungoval tak, jak má, a tak, aby lidi věděli, co vlastně to je a k čemu vám to může být dobrý. Já jsem slibovala, že vám řeknu, co všechno může networking být. Pro mě networking byl obrovským zdrojem informací, nových kontaktů a osobního rozvoje. Ta moje firma, vidíme, jestli jako to bude nebo nebude, se jmenuje Dare To. Kdo tady umí anglicky? No, co to je dare? Troufnout si, odvážit se. Aby se lidi troufali, aby se odvažovali, aby vystupovali ze své zóny pohodlí, ze své zóny komfortu. Používali techniku, nebáli se jí. Jo, nesmíš dát najevo strach, ta svině ví, že se jí bojíš. Tak DARE pro mě je zkrátka Dream, Act, Risk, Embrace. Všichni bychom měli snít, mít nějaký sny. Act, něco dělat, aby jsme si ty sliby nebo ty svoje sny nějakým způsobem plnili. Přináší to určitý risk, riziko. A vždycky, když jdeme mimo tu svoji komfortní zónu, tak tam máme nějaký rizika. Je to něco, co neznáme. Ale zároveň to přináší nějaký změny, kterým by se měli být schopní přijmout. Embrace. Tohle to mě naučil networking, tohle to jsem se naučila v JCI. Že člověk musí jít někam, kde předtím nebyl, aby se dozvěděl něco, co nevěděl, a aby se naučil něco, co neuměl. Tak co? Teďko už nefunguje ani tohle. Tak. A já jsem tam dávala takový hezký obrázky, tak já vám je tady namaluju. Tak. Vy, co máte, tak je to vaše zóna komfortu, toho vašeho zóna pohodlí. Tam jsme všichni, tam si děláme to, co umíme, to, co nám jde. Pak máte druhou zónu, která je pro vás důležitá. To je tam, co je něco novýho, co neznáme, čeho se bojíme. To je zóna učení. Learning zone. A vy, když se chcete něco nového naučit, tak většinou musíte vystoupit tady z té své zóny toho komfortu, z té vaší zóny pohodlí. No. Tak je další zóna. Můžu vyšet se zeptat? Nebezpečí. Je to v jabku, to nevím, jestli jako jen tak ti půjde. Musíš to vyexportovat do něčeho, co to tak otevře. Co? Problém. Hele, nahoře fungoval, hele. Tady z začátku taky. Tak. A nebo je problém ve mně, mě nemají počítače.
předtím se už odpojil. No, uvidíme. Jo? Tak, no vydá. Tak. Uvidíme, na jak dlouho to máme. No? Tak to je vaše zóna pohodlí. Tam je vám dobře, ale je tam trošičku smrádeček. No? Musíte vyjít ven. Lidi, kteří se chtějí rozvíjet, to je ten osobní rozvoj. Když se chcete rozvíjet, musíte vypadnout z toho svého smrádečku, kde je vám dobře a kde se cítíte bezpečí, abyste se naučili něco nového. No? Říkala jsem, že networking může být zábava. Tohle to jsou fotky všechny z JCI akcí. Já jsem tam nedávala naše biznesové, protože tam taky chlastáme, ale je to biznes, tak jako říkáme, že nechlastáme. No. To je networking. Jdete na party a potkáváte se s novýma lidma. Češi mají jednu takovou krásnou vlastnost. Vytvoří si takhle skupinku, vezmu Matěje a Teresku a půjdeme na party. A celý večer se budeme bavit s Tereskou a s Matějem. A nedej bože, aby za náma přišel někdo jiný. To se nedozvím nic jiného. To radši vezmu Kamila, který se mnou sice pije na party, ale tak po 5 minutách se na mě vykašle a bude se seznamovat s novýma lidma. A mně nezbyde nic jiného, než buď to tam stát teda jako tvrdý i, a, nebo tvrdý i s telefonem, s iPhonem. Tvrdý i. Tvrdý i. A nebo se půjdu seznamovat s dalšíma lidma. A samozřejmě, že ten networking pro vás může být i zdrojem nějakých nových informací. Protože vy potkáváte nový lidi, kteří mají třeba úplně jiný znalosti, úplně jiný kontakty, úplně něco novýho. Jsou pro vás, já jsem třeba pro spoustu lidí, obzvláště když vlezu do nějaký IT firmy, tak já jsem pro ně ufoun. Ale oni jsou pro mě taky ufouni. To je jako IT, jak jste viděli. A počítače. A cokoliv, co není Apple. To je pro mě prostě někde tady. Tady. No. To je zóna jako nebezpečí, ale to už je pro mě jako skoro zóna smrti. Důležitý je, když někam pak jdete, ptejte se. Hodně lidí, když už někam jde, tak o sobě rádo mluví. Ale když mluvíte, tak opakujete jenom to, co už víte. Když se ptáte, tak se dozvídáte nějaký nový věci. A tohleto všecko vám může dát networking. Někam se posunete osobnostně, zažijete nějaký party, potkáte fajn lidi, zapaříte, zatancujete, popijete a dozvíte se nový informace. Zkuste nad tím takhle přemýšlet. Jak často chodíte na nějaký takovýhle akce, jako je barcamp? Povídejte. Jednou ročně. A akce podobný jako barcamp, kde je třeba 50 a víc lidí a lidi mezi sebou komunikujou? Jednou za měsíc? Dvakrát až třikrát do týdne. Dvakrát až třikrát do týdne, ano. Každý měsíc. Každý měsíc? A jak to vypadá, když jdete na takovouhle akci? Vezmu si hodně vizitek. Vezmu si hodně vizitek, co ještě děláte? Dáte si bagetu. Takže vy chodíte na akci, kde je 50 plus lidí, abyste tam jedli bagety. Aby se najel. Prosím? Musí to být zdarma. A musí být zdarma. Takže důležitá akce, aby tam byly bagety a aby to bylo zadarmo. No ale být připraven, mít sebou všechno, co budu potřebovat, nejenom vizitky, ale třeba i produkt. Jo. Ano. Když někam jdete, je důležitý mít vždycky cíl. Když je vaším cílem dát si zadarmo bagetu, to je jednoduchý. To je jednoduchý. Jo? Proč jste sem dneska přišli? Rychle mi řekněte, proč jste sem dneska přišli. Jirko. Jaký workshop? Test driven development. Paráda. Abych si vyzkoušel, jak umím vystupovat před lidma. Abych vydal tuhle místnost. Pořádám září parkem, tak hlavní důvod byla inspirace. Užít si konferenci a nejenom na ní přednášet. Potkat to známý, který jsem dlouho neviděl. Zajímaly mě přednášky, jak to jsem potkat lidi, který znám. Dozvědět se nový věci, potkat známý. Víceméně náhodou.
Rád, že okolo. Chtěl jsem na procházku, byl skvělý. Proč? Proč jsi sem přišel? Ne jak? Proč? Zajímalo mě, co to vůbec znamená. Nabrat nový informace a zkušenosti. Rozšířit si obzory. O čem? Inspirace a bagetka. Ha, máme posun, už tam není jenom bageta, je tam i inspirace. Je podívat se na nějaký přednášky, to je inspirace. Tak, a bageta. Tak, kdo sem přišel poznat nový lidi? Ruce nahoru. Dobrý, většina. Tak, pojďte na to. Jo? Pojďte si vyzkoušet, jaký to je, když potkáváte nový lidi a já vás do toho kopu. Otočte se kolem sebe. Tady je skupinka lidí, kteří teď se mnou absolvovali workshop a tak se umí hrozně dobře představovat. Jo? A zase si sedli vedle sebe. No, to je špatně. Pojďte hezky vstát a uděláme se tady takový pěkný line-up. Jo? Takhle, když networkujete, tak jsou důležitý určitý věci. Toho už nudím, tak vypadne. Tak. Jo? A abych si vás prohlídla, tak se prosím si řekte podle velikosti. Podle velikosti tady budete nejmenší a tam budete největší. Tak pojďte. Tady nejmenší. Nejmenší tady, největší tam. Na vejšku nebo šisko? Tak, na vejšku. Já jsem si říkala, kam se ten Matěj tak cpe do zádu a on je fakt vysoký. Tak, oni se chtějí tulit. Paráda. Tak, teď jsem si vás hezky seřadila a otočte se k té osobě, kterou máte vedle sebe. Představte se, podejte si ruku, představte se. Tak, jedna druhá. Krásný. Tak, už se trošku znáte. Co je důležitý u toho networkingu, krom toho, že teda musíte ty lidi potkat, musíte si potřást tlapkou. Jejich jména jsou důležitý. Tak se pojďte zařadit podle jmén. Tady bude A a tam bude Z. Tak šup. Krásný. Tak, kontrola. Sorry. No ale už jsi si polepšil, aspoň jednu ženskou tam máš. Dobrý. Tak. Výrazně spokojnější. Dobře. Bára. Sorry, ale posloucháte se? Tak. Bára. David. Jirka. Josef. Kamil. Lenka. Luboš. Martin. Míra. Petra. Sergej. Vašek. Váňa. Fantastický. Tak. Co je ještě důležitýho u networkingu, kromě jmén? Když se s někým potkáte. Co kdo dělá, piješ? Dobře, co kdo dělá, co pije? Co pije? Tak. Máte každý nejoblíbenější alkohol? Ne. Ne, máme tady abstinenty. Sakra. Tak. Vemte si svůj nejoblíbenější drink a seřaďte se podle ceny svého nejoblíbenějšího drinku. Tak a dáme to na skleničku. Na skleničku. Nemusí to být alkoholický. Vemte to na skleničku. A když není tady jeden konkrétní? Jeden konkrétní si vyberte. To jde. Jde. Tak, jde to. Vyberte si jeden drink, kdybych se vás zeptala, dáte si něco k pití, jo, co byste mi teďko řekli. Bajvoko, kolik stojí a seřeďte se podle toho.
Voda bude tady. Stará viska tam. Co, Katko, máš ty? Já mám vodu. Vodu? Já mám kofu nebo... Tak, můžeme? Můžeme? Uděláme kontrolu? Katko? Voda kohoutková. Pivo. Kofola. Plzeň. Kofola. 35. Kofola je dražší než pivo? No. Mm-hmm. Dobře. 35. No. Ledový čaj. Ledový čaj. Víno. Víno. Jäger. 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 Tam máme drahý víno. Jo? Koukněte se na sebe, teďko už byste měli tak trošku tušit, jak se jmenujete a co pijete. Jestli jste dávali pozor. Jo? Na co já jsem tím narážela, je, když se s někým potkáte a s někým se představujete, tak je důležitý vědět jeho jméno, ale taky je u toho důležitý oční kontakt. Jo? A někomu je nepříjemný koukat se někomu do očí. Tak. Teď se prosím seřaďte podle barvy očí. Tady budou ty nejsvětlejší a tam budou ty nejtmavší. Mně se tam líbí, já se nemůžu dělat. Já jsem modrý. Jak máš strategii za zemí? Já jsem se na celou dobu nehrál. Jaký hora nás jako plodět. Tak to vypadá běžně. Vaše práce. Podle toho, jakou mám náladu. Taky náročný. Dneska jsem unavená, dneska je to mírný. Náročný, ještě jsme si mohli. Už nevím, co se to myslí. Já bych řekl, že jsi odvážná. Tak. Máme. Jo, a já to takhle projdu, zkontroluju. Sem se mi dívej. Koukám. A to se porušil právě, no. Tam? To, světlý. Posledního jsme trefili dobře. Fantastický, zatleskejte si. A teď si dáme trošičku párový aktivity. Já vás nechám vybrat si dvojici. Vyberte si člověka, který je vám tady nejsympatičtější. Šup, honem rychle. Někoho, koho tady máte nejradši. Tak. Už máme dvojice? Já než někam dojdu, tak tam mi někdo zbyde. A dejte si prostor, už se můžete rozmístit trošičku. Dejte si prostor, budete potřebovat prostor. Tak, paráda. Máme dvojice, všichni mají dvojice? Tak, super. Zkusíme si jednoduchou věc. Kdo umí počítat do tří? Ruce nahoru. Kterou? Tak, jednu ruku. Tak, kdo umí počítat do tří? V těch dvojicích pojedete a budete říkat 1, 2, 3. Máte počítat do tří a střídat se. Pojďte. Ne, to jak se převtěluju z jednoho na druhej. Tak. Musíš říct všechny tři čísla? Ne, střídáte se. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1
zatleskejte si. Máte navíc, máte navíc?
Máte navíc. Místo jedničky budete tleskat. Tak jdeme hezky. Dva. Tři. Dva. Dva. Tři. Dva. Tři. Dva. Tři. Dva. Tři. Dva. Tři. Dva. Dva. Tři. Dva. Tři. Dva. Tři. Dva. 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 Stačí, stačí, já jsem si říkala, jak dlouho vás to bude bavit. Tak teďka máme jedna tlesknout, pořádně tlesknout, dva vyskočit. Jedna tlesknout, dva vyskočit. To dáte, to dáte, to dáte. Tak aspoň naznačit. Tak. Dost? Máte to? Máte to? Krásný, krásný. Tak. Chcete ještě přidat? Ne. Tak dáme si ještě poslední. Jedna je tlesknout, dvojka je vyskočit, trojka je dolů dřep. Tak pojďte. Máte dost? Ale, jo. Tak. Dobře, děkuji vám, hodina tělocviku skončila. Zatleskejte si. Tak. Proč si myslíte, že jsem tohleto s váma dělala? Aby se zbouraly bariéry, zábrany. Abych se vám smála, ano, já jsem, abych vás vzbudila, ano, všichni máte pravdu, aby jsme si vytahli z komfortní zóny pro někoho skákat. Prosím vás, kdybyste věděli o někom, kdo by mě za tohle to platil, tak jsem s ním. Tohle to je o tom, protože toho druhého člověka musíte aktivně sledovat a navazujete na něj. Když komunikujete, tak byste měli dávat pozor na tu osobu a nějakým způsobem na ně reagovat. Vy jste se tady naučili si dávat úplně plnou pozornost. Já si nemyslím, že by se někdo během toho cvičení stíhal koukat na telefon, na hodinky a tak. Tohle to byla plná pozornost, kterou jste dávali té druhé osobě a to, co děláte. Když se s někým seznamujete, tak by to mělo vypadat přesně takhle. Jinak si toho člověka nezapamatujete. A když něco děláte, dávejte tomu plnou pozornost. Dělejte to pořádně. Jo? Srdíčko. Tak. Srdíčko. Jo? Chcete si ještě hrát? Ne. Jo? Pojďte udělat něco z našího, aby jsme se naučili pamatovat si jména. Myslíte si, že to tady můžeme trošku zbořit, aby jsme mohli udělat kolečko? Tak to pojďte trošku zbořit, ať uděláme kolečko. Aspoň někam nějaký ty židle. Tam ten roh vyklidíme. Ničůra, běž, běž. Roh vyklidíme. Se začal dělat. Tak. Ať tady někde máme prostor na kruh. Super. Ten je krásný, ten nám stačí, tady o to se přerazím já. Tak, pojďte, uděláme kruh. Tak. A aby jsme se mezi sebou poznali ještě líp, už víme, jak jsme velký, už tak trošku tušíme, jak se jmenujeme, už jsem vám s tím trošku pomohla, už jsme napojený, minimálně s někým jste tady hezky napojený.
Tak si pojďte zkusit takovou hezkou aktivitu. Vezmete svoje jméno a nějaké přídavné jméno, které vás charakterizuje. Já jsem Jásavá Jana. Uděláte k tomu nějaký pohyb. Já jásám. Pojďte, udělejte si takhle kolečko. Vaše jméno a k tomu nějaké přídavné jméno. Prosím? Usměvavý Vašek. Aspoň nějaký gesto k tomu udělej. Musí to být doplněno tím gestem. Tak než do tebe dojde řada, jak si to rozmyslíš. Nějaký gesto tam udělej. Usměvavej. No, krásný. Tak, a ještě tam je druhý chyták. Vždycky zopakujete toho, co bylo před vámi. Tak. Já se váhám. Usmívám naše. Ještě jsem měl. Já jsem. Já se váhám. Skoč si. Usmívám Vašek. Mějí Matěj. Já se váhám. Usmívám Vašek. Počkej, chceš říct, že to budu napadat všechno do kolečka? A Seda. Zbořit kamel. Jasavá Jana, usměvavý Vašek, milý Matěj, zdvořilý kamel a klidná Lenka. Tak ještě jsem zapomněla jednu důležitou věc. To přídavné jméno by mělo začínat na stejné písmenko jako vaše jméno. To je znovu. Takže milý Matěj je správně, ale opravíme Kamila a opravíme Vaška. Tak. Nechme to tak. Jo. Jo? Podle pravidla, jo. Dobře, tak jo, tak od dalšího. Pravidla uprostřed hry. Pardon, tak od teďka. Neprošlo schvalovacím řízení. Já úplně jako nedám zpětně všechny. Mm-hmm. My ti pomůžeme těma našima gestama. No, tak. Já jsem Jana. Hurá! Já jsem Jana. Usměvavý. A teď je ten problém, proč to nefunguje. Tak, ale ty už tam máš to, aby to začínalo na stejné písmeno. Pojď to dáš. To krásná, jo? Udělej nám k tomu ten pohyb ještě. Krásný, děkuju. Takže, já celá Jana. Usmívali Vašek, milý Matěj, to nevím, jak mám vědět. Zbořil Kamil. Teď se vymedle. Klidná. Lenka. Studující. Krásná. Krásná kratka. Krásná. A du? Debilní. Takže Jásová Jana, usměvavý Vašek, milý Matěj, zdvořilý Kamil. Zdvořil Lenka, klidná Lenka, krásná Katka, drsný David a já jsem líný Luboš. Líný Luboš, dobře. Takže Jásavá Katka, usměvavý... Jásavá... Jana, pardon. Usměvavý Vašek, milý Matěj, zdvořilý Kamil, klidná Lenka, krásná... Krásná Katka, drsný David, líný Luboš a skvělý Sergej. Wow! Jásavá Jana, usměvavý Vašek,
Usmělý Vašek, milý Matěj, zdvořilý kamin, klidná Linka, krásná Katka, drsný David, líný Luboš, skvělý Sergej a já jsem přátelská Petra. A jaká je tam poza přátelská Petra? Dobře. Jasová Jana, usměvavý Vašek, milý Matěj, zdvořilý Kamil, klidná Lenka, krásná Katka, drsný David, líný Luboš, skvělý Sergej a přátelská Petra a bláznivá Bára. Já Sava Jana, usměvavý Vašek, milý Matěj, zdvořilý Kamil, klidná Lenka, krásná Katka, drsný David, líný Luboš, skvělý Sergej, přátelská Petra, bláznivá Mára a velmi skvělý Vláďa. Super skvělá. Tak to gesto v tomu bylo. Tak to zkusme. Já Sava Jana, usměvavý Vašek, milý Matěj, zdvořilý Kamil, klidná Ludmila, Lenka, krásná Katka, drsný David, líný Luboš, skvělý Sergej, přátelská Petra, bláznivá Barbora a... Vláďa, super skvělý Vláďa. Velmi. A já jsem teda jogující Pepa. Jakože Josef. Jogující Josef. Tak Jana je jasová, Vašek je usměvavý, Matěj je milý, Kamil je... To zase nadáváš, zdvořilý. Lenka je klidná, Katka je krásná, buď debilní. Ne. Pomozte jim tou pózou. To já vím, ale... On hodnotí tu pózu, že? Není trestná nebo debilní. Boš je líný, Sergej je skvělý, Petra je přátelská, Mára je bláznivá, velmi skvělý. Ne, velmi... Jo, velmi skvělý. Vláďa, jobující. Josef, Pepa a já jsem moc šikovný Míra. Aha, krásné. Okay, takže já se vám Jaja, usmílý Vašek, milý Matěj, zdvořilý Kamil, klidná Lenka, krásná Katka, drsný David, líný Luboš, skvělý Sergej, přátelská Petra, bláznivá Bára, fakt skvělý Láďa, džugující Josef, moc šikovný Míra a jiný Jiří. Jiný. Takže, jasající Jan. Já to zapomněl. Pomoz mu. Usměvavý Vašek, milý Matěj, zdvořilý Kamil, klidná Lenka, krásná Katka, drsný David, líný Luboš, skvělý Sergej, přátelská Petra, bláznivá Bára, velmi skvělý
Vašek. Vláďa. Učebující Pepa. Dělej mu to. Sami vidíte. Krdný. Jiný Jiří. A mírný Martin. Mírný Martin. A to nejlepší nakonec. Tak já se vám, Jana. Usměvavý Vašek. Milý Matěj, to bylo něco, ne. Zdvořilý Kamil. Dává se. Já už vím, jak se jmenuje, já to nepotřebuji. Klidná Lenka. Krásná Katka. Drsný David. Jo, líný Luboš. Přátelská Petra, bláznivá Bára, velmi skvělý Váňa, hybující Pepa, moc šikovný Míra, jiný Jiří, a já jsem trpělivá Terka. Fantastický. To je to nejlepší nakonec. Ne, počkej, to tady určitě pravidla já. Pro hlasovat. Demokracii už jsme dávno zrušili. Tak, a proč je tohle to důležitý? Proč tady vás tímhle tím mučím? A je to jediná věc. Pamatujete si určitě, že zadáváte třeba PIN do telefonu nebo PIN ke kartě. A když se vás někdo zeptá na ten PIN, já si ho třeba z hlavy nepamatuju, ale když vezmu ten telefon do ruky, tak už ta ruka automaticky dělá, jde na ty čísla. Když po mně někdo chce PIN, tak já si prostě představím, jak stojím u toho automatu, udělám tu. Tady si dovolím profesní deformaci, když se mě někdo zeptá na PIN, tak mu ho neříkám. Jestli teda říkáš tak. PIN, tak jdeme dneska pít spolu. Jenom s tvojí kartou. Počkej, ale ty nepiješ alkohol, ne? Piju? Ne, jo, dobře. Je to drahý víno, tak jo, tak to jdeme, to mám ráda. Je to o tom, že to vaše tělo se to zapamatuje. Čím víc věmu do toho dáte, máte v tom nějaký pohyb, máte v tom nějaký zvuk a máte s tím spojený nějaký zážitek s tím člověkem, tím větší šance je, že si toho člověka zapamatujete. A vy jste sem přišli na workshop nebo přednášku o networkingu, o tom, co vám to může dát. Vy vždycky si to zkuste. Já vím, že tady je to moc, že asi nebudete chodit někam a skákat a předvádět se a tak, ale třeba si zkuste s tím člověkem najít si na něm něco, co vás zaujme. Já si třeba drsnýho Davida si budu pamatovat docela dlouho. Krásnou Katku taky. Klidnou Lenku, zdvořilýho Kamila znám dlouho. Matěj, že je milej, taky vím. Vašek, že je usměvají, to si pamatuju z Loňska. Někdo je prostě línej, někdo je skvělej, někdo je přátelskej. Línej, skvělej, přátelskej. Někdo je bláznivej. Někdo je velmi dobrý, někdo joguje. Někdo je moc šikovný, co jsme zjistili na workshopu. Někdo je prostě jiný. Někdo je mírný a někdo je trpělivý. O Teresce vím, má za manžela Matěje, jiná být nemůže. Tak určitě. Najděte si na tom člověku vždycky něco, co vás zaujme, s něčím si ho spojte. Ten náš mozek je zvyklý, že spojuje si věci. Když si toho potřebujete zapamatovat hodně, klidně si k tomu vytvořte nějaký příběh. Náš mozek miluje příběhy, miluje pohádky, protože my je posloucháme od malička. Čím víc si to spojíte, čím víc ta informace propojíte do nějakého celku, tím víc si toho zapamatujete. Tak doufám, že už si teďko pamatujete jména všech. Já myslím, že jen tak nezapomenu. Děkuji vám moc za pozornost. Pojďte si sednout zpátky. Tak. Paráda. Běž. Děkuji, že uvedete sál do původního stavu.
A kdybyste si chtěli takhle ještě někdy pohrát, tak určitě si na mě vente kontakt, dělám různý akce a pokud z vás zajímá networking víc než na 45 minut a víc než plácání, skákání a tak, tak si určitě zapište do vašich diářů 10. října. Bude konference Networkuj o networkingu, je to na golfu v Dýšinej, dopoledne budeme hrát golf nebo mít delší workshopy, odpoledne budou krátký workshopy, tématem je jeden na jednoho, schůzky jeden na jednoho. Takže tam bude určitě nějaký business speed dating, budou tam kurzy efektivního představování a takovýchhle věcí. Tak. Jo. Tam je to tak jako hezky v dolíku, tam internet vůbec není. Tak. Budeme trénovat elevator pitche, protože to bych chtěl. Určitě. Na Dýšinej určitě, tam je na to prostor, protože v tom meetingu jeden na jednoho je tohle to hodně důležitý. Tak, zapište si všichni 10.10. Networkuj, vemte si kontakt na mě, ráda vás uvidím na některých z našich jiných akcí. Pokud chcete newsletter, dejte mi na sebe kontakty, pošlu vám třeba newsletter různých akcí, které dělám. Děkuji vám za pozornost, byli jste báječný, ještě jednou si zatleskejte, že jste se mnou zvládli.